ľudia, o nášho ďalšieho videjka. Sme tu v hre Payday 2. Ja som tu, ja Tomo a Madach CZ. Čus. Ahoj. Madach to bude natáčať samozrejme, ako všetky tieto novšie hry a také chujovinky. Práve teraz, ja som vo 54, Madach je 97. Ja som vlastne zameraný akože tank, čiže ten, čo dáva masívny damage a tak a proste obraňuje a dáva C4. A ty si čo? Ja som medic, ja som ten mastermind, tak. OK, čiže Madach je mastermind. Teraz máme v pláne dať banku, čiže tú základnú mapu z dema na overkill. Keď sa nám to podarí na prvýkrát, tak dáme ešte 4 stores na overkill a to bude pre niečo všetko. Ja si musím to trošku tichšie zvuky, lebo ja mám problém, že ťa vôbec nepočujem. OK. Ja mám pocit, že mám hru moc potichu, no kouknu ešte na to tady rýchlosti. Dobre, tak to môžeš pustiť. Ja je to na chvíľu livnem. Nie som tu. Len... Takhle to. Bolo. Teraz kúkajte ľudia, ak mi vyskočí moja toto. Že sa začnem hrať hru, mám novú profilovku na Steam. Ne, neuvidí, pretože som sa dal offline, aby mi nejakej debil. Tak to ti nenájde ani zápas, ty trt. Ne, najde. Tak dobre. No, ja sa na teba napojím. No, ty sa na mňa nenapojíš. No, vidíš. Ja pripájam. Dobre. Tak to pustí, nech už to máme. Takže 18.30. Tak to aspoň do pol hodiny, nech sa zmestí. Asi jo. A jinak ještě možná, že dneska nebo zítra, spíš asi zítra, ale už to tam bude od 12. Asi včetně teda tohohle videa. Natočím asi i Watch Dogs to za chvilku, takže to je fajn. Na to je 4, takže doufám, že se mi to nějak nepodělá a že to bude za bizidelnička. Rozprávaj trošku věci do mikra, kochám. Je to lepší? No, posu úplně o mikra. O mnoho lepší. Jo, tak aspoň tak. Tak jo, tohle se ještě změním. Dávám trošku tiše tyto stračky, než... Ale tady přidali nové, že si můžeš soundtracky, hej? Nevěděl, no to je jedno. To je hudbu, že jsem ti to minule rozprával už. No. A to je super. Tak to pusť. Pojďme na to. Tak jo, jdem na to. Já mám v pláně si teda skupit toto. Hotline Miami DLCčko, jak je vidět to Save Dallas. Ještě Wolf či jak. Save Huxton. Huxton dokonce, ještě jsem 4 a ty kokos. Tak asi stále dělat to nebudeme. Ne, ne, ale tak chcel by som aspoň trošku, aby ťa neviděl. Trošku, já jsem ho tady chtěl hned, no dobře. Pojď po tě věci a já počkám, kým zálezie. Já milujem tuto hru, jak jsem ji nehrál půl roka. Opriem. Je tam nějaký jiný civilista, kromě tadyhle toho týpka? Oh, je. Yeah. Hej, hej, teraz přichází jeden. Zvoní telefon, čiže on pojede nuka. Můžeš. Můžeš, můžeš. No dobře, mám ho teda jako dát dolů? Ne, ne, nedávaj nikoho, nedávaj. Jo, mám dát dole hneď potom, keď si toto chce. Ja zoberám tieto plenky. Futber plenky, hej. No, to je, je samo. No, že by si nezabudol. Počkaj, ja sa kuchtiam na kamery. Ja som uvolal, ja som nekúpil ty, ja som nekúpil assety, no. To nevadí. Si vzal sniper. Si zobral sniperku? Jo, tak. Takže, ľudia, práve sme to prehrali. Ne, neprohrali. Protože ona, já mám, teď lidi vidí, že můžu zaměřovat i na blízko. Tam mám ten. Ne, já nemám sniperky, takže. Jo, tam se dá, že když prostřelíš, to je takový achievement, že když prostřelíš 3 na 1, hej. Ale pojď, pojď. Tu kameru, kameru, počkej. Nemusíš ho dať, pozeraj, nemusíš. Dáš v pohodě. Tak to, že neběhám. Alebo máš drill. Jo, já si říkám. Ako nejdeme to nastavať úplne, ale mohol si si čupnúť, aby ťa tam ten neuvidel. No. Dobre plenky. Tam je čo, zipline? Ja. Jo, tak som jí koupil. To odkedy také, ja som to nehral pol roka, no. To je úplne super. Ale to chcem vyskúšať. Môžeš, ale teď ne. Ah! Na chvíľku. Kámo, ty kokos to dobre vylepšili. Máme tuning! Ďalšie plenky, dobre vedieť. Máš to myš, hej? Ne. Hej. Si říkáš, že z toho nejdem, tak... Dobre, ale tak napíš to asi furt, dávam tlumič napríklad. No a na guľomet ešte tlumič nemám. Nebo nemôžu mít tlumič, pretože pak nemôžu ovlivňovať lidi.
Tabo. Hej, pojď, pojď, pojď. Pojď. Ne, ještě tam. Povídám na pageu. Jak když bych se mohl na to vykašlat, ale třeba to projde. A já odpovědám, a já odpovědám. Dávaj lidi, dávaj lidi, hej. Ta, jo. Neže tak to zavolá policie, to. Kamera tě vidí. Vím. Je tam jsou lidi, ještě tam ty nič nevedia, to, že to ještě možno držet v pohodě. Drill není na této straně, čo? Tu kameru sejme, já Daru. Nemůžu. No tu, která mě vidí. Nevím. Která tě vidí. Teraz mě. Mám ta. Hej, ale já na ně nevidím. Kámo, keby ten drill bol tu na tak my to vyvrtáme úplně potichu. Tam úplně super vyšlo. Škoda, ne? Počkej, povedz ty. Uvidíš, jo? Počkej. Hej, vieš to tam hodiť. Čo chceš ako robiť? No tak prečo ty... Dobre, viaš. Dobrý, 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 je to pohľadne v pohode. Čo najviac je strelo, hej? Upgrade-ni drele sa môže, jestli... Môžem, môžem. Počkaj, doviaže mi. Dobre, už máme 11 hostičov. A ja ten skill od Mastermind'a kúka máš. Čo? Počkaj, teraz ťa vôbec nepočujem kvôli tomu drillu, počkaj chvíľu. No čo? Že skill asi na, od toho Mastermind'a máš na to, abys měl víc těch drátů. No, že teraz som ich dosť veľa zavral. A my, ale my nemáme náboje, teď mi došlo. Takže ano, prohráli jsme to, dámy a pány. Ty nekoupil na UE? Ne, jo, máme tam jednu krabici, ale. No, veď pohodě, doufajme, že... Ako, můžeme zkusit, ček čo? Když to zoberem peniaze, čo jsou tu? Abyste viděli, jak tohle sniperka je dosti silná, že dá jednoho týpka na jednu ránu. To... A co se týče bulldozera, tak dá na tři. Tak to je jako dobré, kámo. Teraz som aj vôbec nechcel ísť na stealth a dali sme to úplne dobre, keby tam bol tento drill vzadu, tak mi to vydrilo. No to by bolo úplne super. Úplne ma to nasralo, ty kokos. Nevadí. Ty lockpickol tie dvere? Ne, a mne jo. Kde si? Ja som si měl zít dobrý, nic mi není. To mohol odomknúť granáty. Daj plenky. Zase sa ta sračka pokazila, ale to sere. Čo si? Ty kokos koľko uberajú. Počkaj, že my to dáme na overkill, ne? Áno, jistě. Aha, to preto mám tak málo života. Jdi to opravo, dělej. Ti položím, až to budeš potřebovat. Tak kukni na můj život a dojde ti. Ne, nepotřebuješ. Co si nikde ještě nehrál, jedu. No, to potřebuješ. Nemáš ještě kabel? Ne. Ty. Já jich měl 6. No. A hele. A já jsem jich měl 6. Já jsem levej. 640 sekund. Hej, ježiš, jde hevičko. Není problém, sleduj. No ale to by mi nesměli dojít náboje. I down. Shield down. Ježiši, teraz ještě začíná toto, hej. Flash. Assault, ty kokos. Co ty kokos, úplná pohoda zatím. Tak já jsem to na Asad moc či na overkill nehral prostě jako. Do pár misií na overkill, ale tuto prostě moc na overkill. Já ne, ale já no úplně v pohodě, úplně v pohodě. No ale to byl bacha, máš tam toho, máš tam skákače. Nevím, jestli ho už znáš, ale já bych potřeba pomoct. A tu byli dvaja. Dvaja tu boli, kámo. Dobrý, to zvládne. Keďže ma ešte kopli, tak už sme v prdeli. A jak si tu lekne, ležíš na tých plank, na tej stene, to je presne to. Ďaká bohu, zagudol.
Že máš výhodu, že když by mě zabil kdokoliv jiný, tak já se umím zvednout sám. Protože jsi selfish. Doufám, že si dobře nastavil zvuky v hře. A nebude počuť tě hlasné zvuky přestrelky, víš, lebo prostě... Když to bude já úplně dodrbané, slyším... tak mě neurve. Hele, jestli to bude tak, jak tě slyším já, tak je to skvělý. Jakože bude. Hej, ne, já si vystrčím. Pomoc, já vystrčím hlavu a zrovna... Skadě tě paralyzuje. Jsi tady ze vchodu. A ještě když mě, ještě když mě ne to vožitím. Když mě neparalyzuje... Já jsem zabil civilistu, já jsem jaký. Pane, vadí. To mě ne. Oh shit. Jiný. Potřebujem prebít. Ne, taser! Já nemám seru chvilku. Díky. Nevím, jak si to zrobil takto rychlo, ale... Kámo, to se nedá. Já nemám náboje. Tady jsou. Tak má kry. Sniperka je větší jak můj, no. Dobre, nie, to tak veľa peniazy, poď, to dáme, poď. Hneď ak skončí asalt, odchádzame. Dobre? Áno. Ja chcem skúsiť ten zipline, kámo. To asi nevyskúšam, čo? No jo. No tak je na zlej strane. Prečo ten zipline nemôže tak vyrenderovať, že tam, kde sa ti vyrenderuje toto? Že tam, kde sa mi vyrenderuje... Ne, to je stejné, ten vintage punt je stejné, furt. Čo? A jdeme. Jdeme, ten vintage point je stejný. Dobre, ber to. Ale mám pocit, že s prachama se běhat šlo, ne? Pojď. Já to chcem dát. Neudru, já jdu. Kde jdeš? Dobrou, do toho, ne? Dobre, já jedím těž, tak on zobereme ještě další tašku. Aha. Aha, dobré, Maťo. Adam. Co si říkal? Ježiš, ale tak on se sám postaví, chápete? Prostě tyhle. A tak jako já to mám piči ležet na zemi, jako. Nechápem, prostě jako, že se může sám dvihnout. To je skill. To je skill. A to kolikrát? No ale když mi, ale když mi ho blbej vod zabije, ale. A kolikrát, jakože se můžeš dvíhat? Hodně, no, kolikrát můžu spadnout, já nevím. Až do nekonečna, jestli... hej? Ne, má to omezení. Pojď sem, tu je, toto. Pojď, ber tašku. Ty to dáš cez tú ulicu. Tá na tej ulici je to asi najhoršie, čo sa môže stať, ty kokos, keď tam spadneš. Idem ešte po jednu. Ja som levej! Dáš to? Aspoň ty? Ja som v pohode. Dobre. Ja som dostal od snajperka kečup. Snajperka, ty kokos, čo rozprávam, hnome. Poď mi pomôcť trochu. Mám problém, inej. Môj život je problém. Môj život je v pohode, ja tam vždykoliv môžu dobehnúť. Akurát sa to pekne bugol tento snajper, Splinter Cell. Jedno šťastie, že sa bugol, ja by som to mal. Běž, ser na ně, já ti vždycky zvednu. Běž, protože já ti vždycky se z toho zdvihnu. Jenomže já už se nezdvihnu moc krát sám. Ale už tam nechci moc ani chodit. Běž, běž. Dobrý, to super. Tak to bylo asi hodně rychlý. Za jak dlouho jsme to stihli? Já jsem se mohli vybrat tyto trezory, no. O, to je hra hodně dlouho, když nemáš pilu nebo rychlý pikování.
Když nemáš pilu. 14 Nebo rychlý minut. piklo. Ne, co to je za to? Park Escape, ten je nejhorší. Ještě Escape? No, tak ještě si to zakrikl, že to bylo nakrátko. Doktor Beck, jo. Počkej, lebo já jsem to zho... Já ty jsem... si koupil, ty máš kulomet, jo. No počkej, teraz, když to je Escape, o ne, to treba nosit ty tašky, ne? No, jo. Takže mi netrvá se štyrky, ale zoberem si Sentrygany. Pojď. To je rozmýšľanie, no. Pojď. Dobre, môžeme. No, zapne to tak hezky. Hod. Ale jo. Oh, to je dosadu. Dobre, berte tašky, nahrneme ich hore do stredu, to je také najlepšie miesto. Hej, chceš niečo vidieť? Pozeraj. Poď sem. Co je? Sem, poď sem. Ma? Pozeraj, keď tu skočíš, to je to úplne flip, tu na tému vyjaviť. To je najlepšie kempy celú hru. Ale tady to je nesmysl sem mít. Holej, ne, pojď sem. A tam ty tašky můžem dohodit, takže v pohodě. No ale tam je to otevřený to. Tamhle máš trubku, do který se schováš. A tam ty tašky schováš a policajti tě neodnesou, víš. Jo, a jdou ze všech... Jak chceš, ale tady jdou ze všech čtyř stran. Takže já mám sentry. Na hovno. Kam si chcel odnesť tie tašky ty? Tam dve do trubky. Ja som tiež niečo jak Sentry s tým guľometom. Jo, to. Rád, že Sentry se bugla a střílí tady za toho. Au, daj ho. Ja ho obehne, nech sa na mňa otočí, poď. Oh shit, mám tady spoustu. Za sniper. Mohl, ale mohl bys mi pomoct, já tady mám pár taserů. Já vlastně na životy moc ani nekoukám. Mě teda z prvýkrát prelomili štít. Jsi dobrý, no. Ale já tak jako... Ne, já vidím tvoj život. To kvůli tomu, že máš sniperku, no. Ne, tak kvůli tomu, že se může sám oživovat. Ten tri na hazardu, a če si. No, tak to je hezký, no. Tady beru nám dašní, kámo. No já proto jsem to chtěl do ty díry. Bude spíš do toho tunelu. Do tý roury. Nebo do stavebního materiálu. Já chcem tu tašku. Ale já jsem se tu bognul v autě. Skoč a čupni. Skoč si a čupni. No. Tak to měla se teda nechat tady, no. To je taky ještě jedna možnost. Dobrý. Točí ti kebura cez tú dodávku. Dobre, tu máš. Ja idem po tieto. No, poďme. Hážem ti tašky, hej. Taser!
Teď jsem právě teď jednu sežral. Myslel si, že by sme ešte debilkovia vyberali tie chujoviny, vieš? A nestihli by sme to všetko, pretože je iba 3 minúty, vieš? A. Vy to ešte proste úplne. Vy to čoro? Hej. Máme 4? Hej. Hej, máš achievement, že si hodíš tašku do vzduchu a chytíš ju vo vzduchu. Máš? Jo, mám. Ja som si ho tu nás robil proste. Kamuš je taký, poď, máme malo života. Ja som si ho ešte hádzal do vzduchu, kým som to nezrobil, že kamer na mňa nervy. A nepostavme sa tam hlavne obidvaja naraz, hej, lebo to je asi tá najhoršia, čo sa môže stať. Čiže keď sa tam obidvaja postavíme, tak to zoberie, že už chceme ujsť a tie tášky sú mimo a proste nič z toho. My sme mali také nervy raz. Jo, to jo. To vždycky ďalajú ľudí a... Máš? Áno. Všetko? Tak ešte zabijeme nejakého. Poďme. Idem do auta. Poď. Díky, tvoji pomoc nepotřebuji. Jenom hodnou odběť. Hodná oběť stačí. Nějaká oběť s malým počtem životu a obrany. Ještě by bylo lepší možná nějaký slepý. Moc. Takže 24 tisíc. Už konečně upravili ten safe house, že tam můžeš něco robit v něm, alebo? Jo, že to jsem se na to ani nekoukal. Ale víš, tam malo být najskôr toto, že víš, tam mudrovali, že v safe house budete môcť také veci robiť, za ten offshore si kupovať, vieš, opravovať safe house za toto. Nakoniec iba DLCčka vydávajú a... No neviem, třeba už to je, prej hodne vecí opravili, ale nekúkal som. Tak dáme ešte forstor? Hej, dajme. Kde to je, počkej, forstor, ne? Daj to na overkill. Nechceš teda nightclub? Ne, to je uvarný, dáme forstor. Poďme. Ľudia, ja chcem poďakovať za vašu podporu pri mojej sérii videí z hry 140, pretože som nahral video a za 16 minút tam bolo cez 150 videní, strašne ma to teší a motivuje ma to aj s Madohom natáčať proste, pretože pozrite, dneska som dal jedno video a dneska ho už natáčame druhé, ktoré síce bude trošku neskôr, lebo kým sa to upraví a vyrenderuje. Ale... Ja udelám ešte tretí. No a ešte Madzak robí dneska dokonca tretie, takže nás to strašne teší. A keď to takto budete držať ďalej, tak proste bude strašne veľa kvalitných a veľa videí, tak dúfame, že vás s tým potešíme a ako odmeníme za to, že ste naši diváci a nás to strašne teší. Áno, presne tak. Jak povedal. I know Vlad is nuts. But he's got a lot of connections. Počkej, dobré. Možno. To je Forstor, jo, tak počkaj. Forstor ti treba... Počkaj, ja musím zobrať toto. Ja musím zobrať C4, aby to bolo rýchlejšie. Musím zobrať Sentriny, keď môžeš zobrať Sentriny. Nemôžu, no, ale ja si tady dám nejaký... Budeš mne zvedať, nesmiem upadať. Nepřekonám, ja si dám tohle. Pusti si custom track Armed to the Teeth. Toto je total pecka. Armed to the Teeth. Armed to the Teeth. Ja už tam. No a poď. Evidentne som to nejak nepotvrdil. Dneska je piatok. To som aj basketbal a potom sa ožrať. A namiesto toho som na tohto tu čakal 2,5 hodiny. Pardon. Tak jo, ja si zabírám do... Aha, ty už tam si.
No, a já si Jedině berem taky Apple. Apple. Tak já půjdu King, King Bo. Dobre, povedz kedy naraz, hej. Teď. Cože on mě spadl? To si ze mě děláš srandu a já jsem si ho chtěl pěkně praštit. Já jsem si ho chtěl praštit po hlavě, ještě držím Ečko a tyhle se divím, že nemůžu. On tě vážně sputal, hej. Jo. Help me. Ne. Já jsem akorát našel velký trezor, počkej. Mám jít po těba? Toho už se asi nepostavíš sám, čo? Dobrý, hack, to mi pomůže. Toho už by si se asi nepostavil, čo ty? To ne, no. Tady hosti, Joe, nezabudej. Už by se nepostavilo nic. To ti skoro ani nepostavil z toho, jak jsi se zlepočal. Majú hotdogy! Hotdogy! Hotdog! Rychle všechno vybrat. Tohle rychle je ta nejlehčí mapa. Tohle je ta nejlehčí mapa, která existuje. No, preto mám na něj 30% méně XP-čok. Kámo, to jsou tašky. Ale to si good, tak je vám. Máš jednu. Aha, nie, iba jedna. Tak ty budeš brať tašku. Čo to už? Ty už si vyčaroval všetko? Ne. Ej, s JVR môžeš sprintovať. Dobre, tak je ono na chrbte. Au, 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 kamo, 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 jau. Ty kokos, to teraz mi naloží, že som vybehol vonku. Na čo tu dávaš drilly, prosím ťa? A to že ja nemám, chceš to? Já mám to, co ti zachraňuje život. Pro nič. O, to je čistý dávaj. Čočky tento krok. Bum. O, našel jsem pak pekič. Je, yeah, a dodávka, ty to už by pomohla. A když mě tady už sebe, no? Bol si vepli? Ja, ne. Ty si říkáš, že do... Ano, ale tak našel jsem veľkú toto. Stretneme sa vepli, všetci chodia do vepli. No, dobře. Vo vepli je jeden toto. Já ještě čekám. To si, to jako nemůžeš nějako... No a ty on ti tam vyběhne a ty nic. Tak já jsem... Snad ne. Já jsem ho až teraz počul. Akorát mi píše Denny, či natačeme. No. Ne, jde ti sem, FBI. Mu napiš, ty můžeš. On je ještě s námi asi v rumke, čo? Subscribe, Denny, bye bye. Čus. Nazdar. Takto sa robí reklama na eventu. Áno. Oh shit, má problém! Ale ty to chodí na teba, ja som spokojný. Ale ja ne. Potom dáme hotel, toto. Jeverly na stealth, čo ty na to? No, to ale ne... Ale nie v tomto videu, na budúce. To jo, ale... Vlastne nedám, no ale skúsim. Ja sa zase Jeverly strašne, iba na stealth chodím, proste to je úplne ľahúčka mapa. Čiže Jeverly start, jo, tak to nedám. Ja dám ten... Train job na stealth. Ne, to je podobný to. No, veď to je to isté, len v jednom máš korunko, jednom máš kradnúť aj toto. Čiže to je úplne to isté. Aha, tak počkej, tak... to pletu s ničím jiným. Hej, z Rex, alebo s ničím takým. Ne. Ještě 39 sekund, ľudia. Věř mi, že Rex poznám, to než udělali ten update, že se ti dělají ty procenta, tak na tom jsem to expil furt.
Co máš za pištolku? Nemám, já mám samopal. Hej, pokazilo se to. To oprav. Ne, já to mám problém s teaserom. To není moc velký problém. Bych vyřešil dvěma ranama. Jaký se ty hosty počíle. Ale ne, no tak jako veš, když máš problém s teaserom, ještě dostaneš kečup od snipera. A já mám ještě furt toto, na chrbtě tašku zo zlato. Mám tu tašku, mám. Pozri se ty. Nemůžu, počkej. Musíš. Hodí se mi ta taška. Hodí se mi. Jsi. Kyle, klaď ho. Oh. To nevím, jak jsi spravil, ale toto jsou strašné kurva cheaty. Ne, to je strašná kurva hra. Nízky. No já už se nezvednu tentokrát, musíš mě, tadyhle pod sem, pojď do... Zabil jsem civilistu, kurva. Au, já už jsem byl úplně, že tě dvíhnem a vtedy... Jak to, teď si mě zvedl. Kámo, tuto laučku, my si už jsme dojebali. Dvíhajte nás. Mě zvihněte, já ho zvihnu hned. No, ne! Dělej, zdvihni mě. A když umřeš, tak to nevadí. Já tě dvíhám, kľud. Ono to tomu botovi seklo. A úplně prostě na, na konci té kuličky úplně dlho prostě, víš jak dlho? Se bál, že prostě nestihnem tě dvihnout. Kamo, už by se mohli aj ísť, ne? Už se to otvorilo. Pojďme. Nedrž, zaprát jsem bez nábojů a bez životu, tak aspoň ty životy. Tě teraz nepočujem, stejám z budometru. A čo? Nemám náboje, ani životy. Já už odchádzam, nevím jak ty. To je ještě dvere, které musím vypíkovať. Pikujem dvere, doufám, že ma kryješ. Jeden život. A nemám náboj, aby se zvednul. Nebo podle mě tím se nezvednul. Zapikuj to třeba nebo to vyjde. Už jde Tomo! Já bez ty pistolky ne... to zposlal. Nevadí. Pojď nás zachráněj. A když oživí jednoho, potom zdrhej, jen prostě. No, pojď. Pojď. Pojď už. Pojď. Pojď. No, jdi si tam stoupnu, asi jdu ještě zahrát. Já vím, že si ty za to Cruella v bonus. Hej, jde ti štít. Dva štíty. Já jdem Luka. Ne, ty tam zůstaň, prosím. Jdu ještě pro nějaký tašky. Do kung bola. Co se stane, když zazbíráš všetky tě package od kuriéra? To nevím. Shit, umřu. Hej, pojď už. Já si chci nějakou tašku, počkej ještě. No, já umírám. To je dobrý. To bude dobrý. Kamo, jdou mi tu dva shieldy teaser a mám 20 nábojů. No a teď už běžím. Ale tudy ne. Pojď, zabavám ho, dobré. Pojď, zabij ho. No, to si vyriešil. Chceš sa postaviť? Ne. Nemůžu, já jsem si vzal kulomet místo
A bež už núkaňa pičoviny, lebo začína sa o to. Tak decko, ty kokos. Ja som rád ako decko. Ja poďte, ty si. Áno, ja som kid. Kidov! Ešte escape, nie! Ne, nebude escape. To víš, jo, bude. Nám to písalo. Prečo nám to dáva potom ešte furt proste? Nemá nás to ráda. A tohle neviem, co za ešte nechce, aby sme zarobili. Každopádne rozhodne si dám toto. Ja berem zase toto. Sentry guny. Asi dám digla, ne. Nemám ani digla, ty kokos. Je tu digl. Ja jeho nemám. Jak se kup... Poď. Už to natáčame hodinu. Počí pol hodinu. 40 minút. No ale posledný, to dohrajem. Tak ako vieš, proste mi to, nám sa to nezdá, ale vieš, komu sa chce pozerať 40 minút na niečo také to vieš? No to asi nikto. Pardon, ľudia. Dobre. Tu na, keď sa kempneme, tak toto tu je nepriestrelná látka, toto. Látka, som si všimol. Jo, dobrý. Ty dáme aj hostičov. Už je to v pohodě, už můžu se zvedat, tak to nebude. Už nikdy neudělám, já si chci vždycky zahrát. Kdybyže ještě tu nám můžeme jít do těchto obchodů, ještě počas escapeu čorovat z pokladní věci. A to je byla topka. Hej, pozeraj, posta pozrieť. Pozeraj, děda, ou. Oh. Pěkně jsem dal sentry, ne? Jo, pěkný. Aj tu sa dá dať. Na tú lavičku. Práve som bol svedkom toho, že slnečníky sa same umývajú od krvi. Koľko musíme to vydržať? To je prakticky, neviem. Než tam je tučko. Headshot, motherfucker. Pozeraj. On je to tu. Nemůžu pozerať, já střílim. Vyhodil jsem zlatý šperky. Mám to v piči. To vidím, tam nám běhá šír. To už došlo? Hej, toto už došlo. Aha, nemám náboje. Čo si stade odišiel? Aha, lebo si chcel byť zhypnotizovaný. Sparalizovaný. Prosím ti jenom toho tasera, myslím. Lebo si totálnu kokotinu, zase proste. Vráť sa tam. Prečo furt robíš pičoviny? Vysvetli mi to. Ja neviem, co tu deláš. Na čo si tam odišiel? No pro náboj. Aby nás zabili. Ale ty sa nemiel zústať. Ja sa s ťa ešte dneska pohádam, ti hovorím. Jenom stačilo, kdyby si zabil toho tasera. Takže já nemám. Já už jdem, nevím. Počkej, dám si ještě medikty. Odcházím. Už. Má je oflešovali, yes. Slapí se. To je tučko! A já nemám náboje, takže papa. No já jsem zvědavý, jak se tam dostaneme. Počkej, nech prejde. Prebehneme. Alebo aspoň já. Tady já se pozbírám náboje, možná ho zabiju.
jeden zásobník, doufám, že to bude stačit. Vrátně asi ne. Já už jsem tam. Ne, počkej. Rozbil jsem s taškou auto. To jsou štíty, takže tam není stav, bych si to mohl pěkně obnovit. Kámo, máš pojďte, 50 pojďte. Sekund. No, spadl jsi. Co jsi říkal? To jsi spadl, ale čítuješ. Nečítuju. Čítuješ, děpko. To je poslední skill mastermind, dá se to přečti. Dobro. Byla rozstřední řada, to je takový anděl. Taky jsem si dřív myslel, že jsou to cheaty, nejsem, je to úplně super skill. Ale hrál jsem s cheatermi už prostě, že prebehl. Jaký, já ukážu ti to na tebou, že jsi cheater. Hej. Takže, jo, napíše ti to na tvoje jméno, že jsi cheater. Nic víc, ani tě to nebamnu. Prostě, jsi cheater, všecko. Já jsem před týdnem cheater. Já jsem prostě hrál a on za několik sekund prostě prebehl celou mapu a prostě tak rychle jsem šel level up. Kokos. A nebo všude bylo pusto, to se mi taky stalo. Že nikdo nikde, prostě jenom prošel. To otevřel safe, bez drillování, prostě mačknul, otevřeno. Také chujoviny jsme dostali. Okay. Já dostal dobrou věc. Ty hej, ale já. OK, ľudia, ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Určite sa na vás tešíme u ďalšieho partu z tejto hry. A ak chcete, pridajte si nás na Steam a môžeme zahrať spolu. Určite. Tak zatiaľ sa majte a čaute. Subscribe, Dene. Čau, čau.